Tam mu vyšla, ne? Aha, já chci, tam vyšla, No to nie vyrysovaný, ale... Dej mu kopačku. Co? Kopačku mohl. No. Čo, zakončí to tým kopem. Čo má dobrou, ale? Co? Nepříjemný kop. Asi se bouchne někde předek. Co je? Pěkná, Radek, pěkná. Radek. Ten je hodně dobrý. Určitě ty máš potom zápas? Tak. Já se podívám. Tak byli tam dva jenom zapsaní. Víš, já jsem říkal, jak to mrdám. Aha. Za prvé a za druhé udělal zem. Za prvé a za druhé však je hodně všichni. Jsem třeba zbytečně by zaplatil. A jeden. A druhá věc, vole, jsem říkal, tak ve dvou nejdu, že to mrdám. Jako dva, jsem jako tvůj mladý a on, že? Tak proto jsem říkal... Já jsem, jak jsem se potom to hodně teď už víc co. Hej, on je zebač. Ten malý tež jako, já jsem ho viděl někde na grapplingách už. On říkal, že jede na půl roku, co já dělám půl roku a z toho vždycky jednotlině zem. Však víš co, jak chodím já, tak jedu převážně zem, tak můžeš, vole, když budeš chtít třeba, já nevím, chodíte za četečníku nebo na začátečníky? Já chodím Už pokročilý? Proč jsem tě tam vůbec nevídal? Co tě tam vůbec nevídal? Měsíc teď už chodím, no. Aha, já jsem měl pauzu chviličku. Protože já převážně chodím zem, jako buď MMA a převážně zem, tak... Já v tom MMA už radši prostor. Já jsem to chtěl kvůli té jako je vlastně úplně šel na zem, ale prostě mi chybí ty rány, víš? Hej, rány můžeš jít na zemi. Jako však jo, mě prostě grapplingu chybí ty rány. Že někoho jak dostaneš na zem, tak ho ubiješ. Převážně. Umíš koordinovat tu zem. Ten byl šikovný, ten si čekal na tebe, ten malý, to vidět. Já jsem neviděl, jako kromě, nevím, jeho nešlo rozpojit. On má dobré rany, ten borec, ale on netrefuje naštěstí. Nepříjemný. Jak trefí, tak to musí bolet. Tam nějak přijde high kick. Krok dozadu a high kick.
high kick. Uzmu. Kolikrát. To je vždycky ty pičo. On tu jednu pustí, vole, a kdyby ten Frér dělal kombinace. Tak ty high kicky nedám, protože je vyšší, vidět. Víš co, ten Frér nedělá kombinace naštěstí, ale on třeba dá jednu a hned se kryje. Má strach naštěstí, ale kdyby, jak ho trefí, víš, on trefí jednou a končí. Kdyby jel do nějaké kombinace, jak teď, nepříjemné. To bolí, vole. Má silu. Vidí, on se bojí, Radka. Naštěstí. Protože kdyby se toho nebal, vole, tak má pár akcí, které vidět. Se možná bojí toho, protože ten Radek byl dobře dohnal na začátku, že takový větší respekt si u toho. Má naštěstí, ale. A teď ví, jak on pustí, vole, jak on pustí kombinaci, tak to bolí. Je stopku dát. To mě dát stopku, jak se odrazil od... Radek vyhraje. Na body musí. Ty pičo. Konečně vyhrál. Špatně našlap Frér. Ještě jednou kolo mám teď, ne? Tady on špatně našlap. Konečně vyhrál v něčem kokot. Teď on měl 3 MMA, myslím, nebo 2 a 2krát prodal. A teda aspoň s ním bude řeč s kokotem teď, vole. Co bude? Že s ním nebude řeč teď. Konečně vyhrál. On prohrával a s ním nebyla řeč. No on špatně našlal, vidíš? On se z toho zbořil, vole. Ale Radek mu i tak dával.